Filmové novinky na českých plátnech. Připravil David Langer. Get them to school on time, okay? Do českých kin přichází remake španělského thrilleru El Desconocido, neznámý. I answer that. What? It's not mine. Hello? Matt Turner, listen very carefully. There is a bomb under your seat. V tomto snímku zoufalý otec v podání Liama Neesona ve chvíli, kdy veze děti autem do školy, po telefonátu neznámého tajemného hlasu zjistí, že jeho auto je nacpané výbušninami. Otec nesmí vystoupit, jinak auto vybuchne. Musí plnit úkoly. A tak začíná pekelný závod s časem. Pokud chce přežít, musí si zachovat chladnou hlavu. Zatímco po telefonu komunikuje s mužem, který na něj celou pas přichystal. Jízda smrti právě teď v našich kinech. Kulturní servis.